Nachází se na úpatí Jeseníků, nedaleko polských hranic. Psaly se tu dějiny a dnes ukrývá mnoho nesčetných pokladů. Tak to je Opava. První písemná zmínka o existenci Opavy pochází z roku 1195. Ve středověku poblíž brodu přes řeku Opavu vznikla důležitá kupecká osada, která ležela na takzvané Jantarové stezce. Velké škody město utrpělo během druhé světové války. Dnes město zkvétá. Svým obyvatelům nabízí škálu kulturních, sportovních i relaxačních příležitostí. Drazí Opavané, hlásím novinu. K našemu městu velká bouře se blíží. Chlape, co tu čertu vyvádíš? Po vzoru mých předků Opavanů hrdě hlásám novinu. A jak to s tím hlásáním vlastně bylo? A odkud se hlásilo? Na to se půjdeme podívat. Právě se nacházíme v samém srdci města. Dominantou tohoto místa je budova radnice. Na místě dnešní radnice se v minulosti nacházel starší kupecký dům. Později nad přízemím kupeckých komor vznikla radniční budova. Hlavní částí tohoto kupeckého celku se stala hodinová věž zvaná Hláska. Z věže strážní ohlašovaly důležité události, požáry a jiná nebezpečí. Hláska v minulosti nebyla zděnou věží, byla věží dřevěnou. Ale jak všichni víme, tak dřevo se úplně nekamarádí s různými přírodními živly, ať už je to oheň, či je to případně vichřice, a právě v případě Hlásky se to té dřevěné věží stalo osudným. V druhé polovině 16. století věž nejprve začala hořet a potom ji zdemolovala silná vichřice. Proto se přistoupilo k budování již cihlové věže, která vznikla v letech 1614 a 1618. Abyste se dostali na ochoz 60 metrů vysoké věže, musíte vystoupat po 183 schodech. Za pěkného počasí lze spatřit vrcholky Jeseníků i Beskyd. To je to město zaslíbené, vůní oplatků oplývající. Hláska se může pochlubit ještě jednou zajímavostí. V kanceláři primátora se nachází unikátní obrazárna s portréty posledních burgmistrů a primátorů. Tahle tvář je mi krapánek podezřelá. Po náročném výstupu a prohlídce expozic se můžeme osvěžit v místní kavárně. Tak na viděnou v Opavě.